Servus, přátelé, přátelé, moje jméno je Paflik a dneska vás zdravím tady z městečka Whittier, něco takového. Jsme tady na basketbalové hře Donda Academy Team, basketbalový tým. Je to normálně tým prostě středoškoláků, ale vlastně to Kanye, a.k.a. jej, takže my jsme tady. Lístek stál $25 plus nějaký poplatky, takže 6 kill a musel si být celý v černém. Takže vidíš, že celá tato lajna lidí za mnou jsou všichni v černém, protože pokud nejsi v černém, nedostaneš se dovnitř. Myslím si, že tak 99% lidí, kteří tady jsou, si koupil lístek, protože doufají, že se tam jej, a.k.a. Kanye, ukáže a my to doufáme taky, takže ukáže se nebo ne, to všechno uvidíme dnes v tomhle vlogu, přímo tady z předměstí LA. Yes sir, jdeme na to, let's go. Takže přesně na tomhle místě tady vedle mě seděl Kanye a jak jsi viděl, mám s ním fotku, úplně jako hrozný selfie, ale je to tam. Snažil jsem se ho zeptat na něco o České republice a udělal jsem mu akorát oční kontakt, to bylo celý, ale aspoň mám shoutout pro Čechy od Designer a shit, jeho tým prohrál prodloužení, ale byl to úlet, byl tady French Montana, Designer, Kanye a další lidi, další celebrity, crazy věc, za $25 na tady té basketbalové hře střední školy jsme potkali tady ty všechny lidi, hlavně jsme potkali Kanye a to je crazy. Mýmu kamarádovi podepsal červený Foam Runners Vermilion, takže možná se objeví i na Highbeast Guru Marketu, možná to prodáme, máme to na její podpis, to jsem viděl taky na videu. Sám tomu nemůžu věřit, crazy den tady v LA, takže díky moc za zhlídnutí. Napiš do komentu, co bys jako dělal, co bys nechal podepsat a já vůbec nevím, já jsem úplně, nemůžu tomu furt věřit. Whatever, dej odběr, like, komentář a vidíme se u příštího videa. Šťastný a veselý, lepší s vámi Paflik, čau. Fucking good game, bro. So you out there, tough loss, but you know, overtime shit always crazy, but like, can you tell me what you're rocking after the game, you know? You know, this the Yeezy jacket, and you know, this the Donda gear, the Donda, the Yeezy phone runners. The Donda socks. Yeah, that's pretty much it. For real. It's dope, man. Like, Donda bag. It was lit. Man, a lot of your friends trying to hit you up to, like, you know, get them shit for free. Get the Donda, yeah. All the time. From the crib, for sure. Yeah. They always hit me about the Donda gear. Yeah, but you're like, what? What's your response? I'm like, man, I got you. I got to go to the crib. All right, bro. I'll catch you the next game, bro. Thank you.